Leona, která mimo jiné teďka facing Mekker se dvěma, ale je tam jungler, IKDčka dostává docela solidní výdu, jde hnedka do flashe, Rukus, ale flashuje přímo za dává Exos, háže Zenio přes zeď, to by měl být kill, který sebere Rufus. Já jsem Radován Moravec, moje přezdívka je Rufus, je mi 22 let, pocházím z Hradce Králové, jsem vystudovaný, mechanik se řizovat s maturitou a žijím soloukem. Tady jsem byl malej, jsem se koukal na takový animovaný seriál Mission Impossible. Tam byl takový nátek křeček, který se jmenoval Rufus, no. Rufus? I am Rufus 3000. I have come for you from the future. This just got so much weirder. Koukou jsem se dostal tak, že jsem hrál profesionálně fotbal, nebo jako hodně sportovně. Měl jsem vlastně zranění, který mě neumožnilo sportovat, tak jsem vlastně přešel, dá se tomu tak říct, jako kolku. Vikingové by tohle měl vytušit, měl by se stáhnout, Cisák, přičeknout ten lékař, ale tam už čeká Rufus Yellow, Cisák dostane CC, Town Walk umírá jako první. Já hraju supporta, to znamená, že jsem vlastně takovej resource bot pro můj tým, snažím se dovolit prostě main carry hráčům, udělat vlastně co největší poškození, a potom byla taková ta secondary role, teda teď s odchodem Mikyho bude vlastně šokolování. Pro hráče Gamer Legion, protože tam zase chybělo hrozně málo a SUváci by se brali kill. Tak sleduji Rufuse, jak prudí enemy junglera. Vůbec se toho nebojí, koukám. Chce zabít Rebla, je tam smite a on mu to sežere. On... Rufus, vědavé dvojce, šikaruje enemy junglera. Krade mu blueba. No, strašně mi imponuje jakoby ADčko, no. Prostě jako flashy mechaniky prostě a tak, no, je to... Dělá se na to pěkně, je to zábavný. Já ty mastery moc nesleduju a že bych měl vyloženě oblíbenýho čempiona, to taky ne, ale kdyby už to někdo měl být, tak to bude asi trash. Asi Helisang, Fanatic, jo, tak on hraje jak hovado, jako no, nikdy. Asi to byl jeden offline event ve Španělsku, kdy jsme vlastně hráli jenom jeden zápas teda takhle offline a jako bylo tam fakt spousta diváků a měl jsem tam takový pěkný play za Brauma, který byl zvolený jako playem té hry. Tanagi genera la acción, pero fíjate la finisora García se la vuelta con secular y la volcena al volento. Oro, me queda que va a pasar por encima. Monk no puede hacer nada, viene, corre mientras tanto. Rufus, este zigzag y casi están persiguiéndolos a todos. Van a burcearlos, se da la vuelta Monk. Perfecto, el inquebrantable de Rufus. Orome se mete, noquea y le quita media barra bien al instante. Carbono, decidido a matar a Karthi. Já bych fanouškům rád poděkoval za podporu, za sledování a fandění. Děkuju.